Takže vážení diváci, tady Igor Hnízdo vás zdraví u dalšího partu z hry Factorio, tentokrát to 14. part, pokud se nemýlim. Což je docela možné, že se mýlím, ale myslím, že ne. A jak jste se asi všimli, jsou tady dva tanky. Dva tanky. Ale Salam tady není, což je super. Takže já vás tady vítám. Doufám, že se vám tenhle díl bude líbit, protože za prvé půjdeme odzkoušet bojové roboty. Nebo kapsle s bojovými robotama. A za druhé jsem udělal další věc, což se jmenuje... Čekal jsem tady někde, no. Jo, udělal jsem tady další tady ty... Trošku jsem rozvětlil tu síť těch robotů, protože... Prostě proč ne, že jo? A... vidíte myš, konečně, jsem to konečně vyřešil. A další věc, použil jsem dalších pár modů, takže tady mod Uranium pro Processing. Ale myslím, že díky, museli bychom najít právě tady to, ten uran a takové věci. Což bude asi, nevím, jestli to bude generovat, ale mělo by to být asi někde tady v těch místech, kde je ještě vlastně nevygenerovaná mapa, takže uvidíme, jestli to tam bude. A další věc, kterou jsem si přidal, a tak je toto, Mowhole. Což je věc, která... Vlastně dělá, potřebujete k ní lávu. Je to nějaká speciální kravinka, nechápu jak to funguje, nechápu k čemu to funguje, ale já myslím, že na to určitě přijdem a po čase to nějak zkusíme udělat. Tady ten fúzní reaktor, to myslím, že je... myslím, že to vyrábí jako kdyby... Jak to popsat? Jako pece, takže... Tady toto, takže by to měla být pec, akorát na uran. No, ale tím se teďka zabývat nebudem, tady všechno šlape jak má. Ale my teďka půjdeme nasednout do našeho tanku sovětské výroby a projedeme se směrem tady k těm parchantům. Jinak, no, aha, to se asi nekouknu, no to je fuk. Takže jedem. Ne, stůj, tak otevři se, výborně. Tak, teďka potřebujeme co? Potřebujeme mít. Takže já se narazil do stromu. Tady tohle je nějaký bug, protože nic takového tam není, ale chtěl bych vyzabíjet celou tady tu základnu. A nebo bychom mohli jet tady, no, tady na tuhle, ale... Tahle mě víc ohrožuje, že tady furt na to útočí pitomci. A jako myslíš si, kdo ví co, že jo? Takže vyhladíme tyhle. Když nám zničí tank, nic se neděje, zajdeme si pro novej. Teda, pokud přežijem, samozřejmě. Když nepřežijem, tak je to těžce v říti a dopadne to špatně. Jo. Je to tak. Tak, teď potřebujeme. Boom. Dělej, pal. Dělej, dozadu. Dobře, nečekal jsem to, že jich tam bude tolik. To mě trošku překvapilo, takže nejdřív zkusíme nějak... No to já bych na to potřeba větší, lepší brnění. A nebo bych to, no to je blbost, abych to dobil za pomoci laseru, už jsem zkoušel. A již mohl bych to zkusit, počkej, já se zkusím. No to jsou tři baterky, na to jim kašlu. Jinak, jak jste se asi všimli, tak tady můžu dělat teďka rozvodny. Což je věc, která je docela potřeba. Pokud teda nechcete tady mít strašně moc těch, strašně moc kabelů a takových sraček. A snad potom si někdy ukážem. Protože to je taková trošku... Co si myslíš? Co si myslíš? Zabil jsem tě. Ha, to začekal, co? Ty vole, já mám strašně málo výdrž. Tady jeden tady tenhle, to bych potřeboval zabít co nejrychlejc. A do prdele. To je špatný, to je špatný, to je moc špatný. Tak, dobrý, to bychom měli. Chce jsem si tím vůbec nepomohl, ale koho to sere. Já vám ukážu, jinak jo, ještě jsem si stáhl jeden mod. Který vlastně funguje na principu elektrické jízdy, takže prostě máte zeď a
když do ní něco naleze, tak to zabije. Jej! Zkoušel jsem, jak to funguje. Funguje to docela dobře. No a jsme v říti. Jsme v říti, to jsem přesně potřeboval, no. Super. No nic, tak jdem zkusit ty roboty. Nejkolik přesně můžu mít teďka u sebe, ale... No, zkusíme to nějak, že oni mají lasery, takže by to mohlo jít docela dobře. A nejkolik teďka můžu mít u sebe maximálně, no, ale ono to snad... Tak vlastně pak vždycky ten jeden rozbije, takže nevím, no. Uvidíme. Zase jsem si rozbil ty pole. No tak. Vždycky musím najít do těch zatracených těch, protože může být rychlejší. Třeba brána MK2, nebo co o tom smyslu. Ale takhle to bude ještě složitý, no. A, takže. Jo, můžu mít 3. Což je málo. Hele, tady by to teďka bylo fajn. Ne. Nechte mě bejt, vy čuráci. Nechte mě být. Dejte mi napít. A do hajzlu. Jsou se tref, ty vole, máme toho málo. Hezky, hezky, teďka mu dal hezky. Teď na tyhle docela dobře platí ta laserová obrana. O, dobře jsme si to dali. Dobře, výborně. Tak, vystoupíme. Pobereme ty mocenské artefakty, protože jsem zjistil, že za jeden máme jako kdyby těch 10 vědeckých mocenských balíčků, takže máme 22, to je super. Ale ještě předtím třeba tady toto vymažu, jelikož mi to tady je úplně k hovnu. A uděláme si pár těchhle a opravíme si to, jelikož není to vůbec dobrý, ale... Tak, čekat, můžu udělat nějaký bojový roboty. Můžu udělat? Tohle uděláme. Uděláme pár těchhle. Ta jedová kapsle je docela fajn, protože vy vlastně položíte a všechno, co je v tom okruhu, tak jako by dostane jed. Takže se to opravdu hodí. No, jak to vypadá? Špatně, mám málo nábojů. Na tyhle bych to asi teďka neviděl, no. Pojedem trošku dál, pojedem dál. Ale dobře jsme to tady vyndali, to je teďka hlavní. To je hlavní věc, kterou jsem potřeboval. Jinak mám průrazný náboj do brokovnice, takže když tak by to mělo trošku je zpomalit, ale nejsem s tím moc jistý, protože tady třeba na tohle jako nevím, jestli půjdu sám, jako možná se na to pozvu pár lidí, ale no, moc tomu nedávám, hele. To asi ne... Ty vole. Ty jsou ti červení, ty jsou horší. Že to jsou ti plivavci a to jsou tady ty mrchy. Což je novej sráč, který po vás plive. Hele, toto bych mohl. Ne, nemohl. Když mohl. A zase tam to je, my jsou blízko sebe. To bych nedal. Ouch. Zkusme projít kolem nich, jakože nic. Protože teďka by to bylo fakt na pytel. A jo, docela jim to dává. Potom se salámem se ještě vypravíme semka, něco tady zkusíme pomrvit, ale nic neslibuju. No, dobré, tak. Jak to vypadá? Tak, tady máme jinak těžící část, kde teďka těžíme veškerý materiál. Tady to mám teda obehnaný jenom tady těma normálníma. A tady, kdysi dávno, tady můžete vidět, jak jsem pokoušel udělat s takovou experimentální, jak to nazvat, co jsem experimentoval a celý takový tábor, co tady byl, jsem vyvraždil za pomocí laserů a zdí, takže to bylo docela zajímavý, no. To zajímavý a hodněkrát jsem umřel, což opravdu není moc dobrý. Tak, to vypadá tady. 3, tak, super. Jo, to půjde. Do prdele, co ještě na vrchu. Zemřete. Zmrdi.
Teďka ještě tady tohle musím zabít. Aha. Dobře. Tak, to bychom měli. Fajn, musíme zastavit. Tohle bylo teda hodně, hodně zajímavý. Uděláme si jich víc, tak. Vezmem toto. A musíme to hlavně uložit, protože bych teďka umřel. Si spomínám, jak jsem měl těch 120 a ten sála mě tyhle zabil, prostě jako... Myslím si, že chytím takový rage, že to bylo až hrozný. Nikdo mě jak dlouho natáčím, takže zase to bude úplně random. Random DLka. Raz, dva, tři. Tři, tak, výborně, to bych potřeboval. A teď potřebuji hodit sem. No tak, zabijte je. No nic, tak na to kašlu. A musíme to teď nějak tady ten houf dovést k těm laserovým věžím, protože ty by se o ně mohli postarat. Nejhorší, že mi právě došly náboje, no. To je super. To je taková partička za mnou. Tak. Tak pojďte. Tady zaparkujem. Aha, já tam mám nastavený rakety. Hajzlové mrňavý, tyhle. Parchanti. Tak, to bychom měli. Já teda dojedem do... na základnu, já to tam zkusím, počkej, zkusím že vykraftit cestou ty balíčky. 49, to je dohromady 490. Oh, to je hodně. To je fajn. Zatím to snad bude stačit, jako uvidíme, no. Hu, ale to byla zase akcička. No. Ježiši Kriste, děláš si srandu. Děkuji, já nemám nic jiného, ale... No, dobré. Bože. Jsem něco štrejchl trošku, ale nevím o co. Tak to opravíme. Nemůžu za jízdy opravovat, dobře. To projedeme lesem. Uvidíme. No, jinak, chtěl bych dneska... Už tam je? Tam jsou výkřičníky, co se stalo? Co se stalo? Bože. Nevím, co se stalo, mi to jedno, ale přesto se tam pojedu kouknout. No nevím, nevím, co se tady děje, ale... Je to divný. Je to divný. Tohle musím fakt vyzabíjet tamto na vršku. Já to tam nechci. Je to veliký a... Debile, ty vole, debile. Jasně, proč to tady vším, čím můžeš. Proč ne, že jo? Tak, tohle zničím. Tak, a teďka to postavit znova. Protože já jsem prostě dement. Tak. Tak. A prostě musím tím tankem tím projet. Že jo, no. Super. Kolik máme? 60, ty vole. To je hodně. No, jinak, já bych potřeboval dneska udělat jednu věc, která se jmenuje tohle. Prostě potřebuji udělat trošku zlepšit tu chemičku a za druhé už tam jaksi došel materiál, takže prostě už není co těžit, už není co z čeho dělat ty kravinky a je to celý už tak trošku v háji. No, tady to vypadá, že to je docela v pohodě, takže to je fajn. A tady k tomuhle využijem vlak, který je tady. Já jsem to tady chtěl dělat už kdysi dávno, v nějakým 12. 11. partu, ale jak jsem se k tomu prostě nedostal. A jasně, toto potřebuju. Nějak jsem se k tomu nedostal z důvodu, který byl úplně jednoduchý. A to bylo, že jsem měl prostě furt něco jiného na práci. A tady ten vlak, který tady je, vlastně nic nevozí, už jenom jezdí dokola a já myslím, že by se to mohli využít trošku líp. Co vám ukážu, jak to vypadá s těma robotama, tak. Takže označím si tohle. Prdele. Takhle. A teď potřebuji odsaď, aby to vedlo až...
Nechce, aby zničili IT. Já, mi to zničí, ale... No co, koho to sere. No a teď ještě teda tady. Takhle a takhle to povést až dolů, jelikož... Tady nám to je úplně k ničemu, že jo? To je přece jasný. Až tam, kam můžu, to povedu. Což je zhruba někde v těchto místech. Takhle, takhle. A tohle celý taky necháme zbořit, ale zatím to tady nechám. Dneska budeme tady koleje. Vím, že to asi není zrovna nic jakože zábavného, ale prostě je to potřeba a musí se to udělat. Musí se to udělat, protože jinak to bude v hajzlu. Tak, hop. A teď ještě toto vezmu. Celý. Tak a mohlo by to být fajn. Máte to kam vozit? Nebo mám si karat nějaký ty truhly? Myslím, že nějaký truhly, že jsem karáme asi... dáme semka dvě tyhle. A mezi tím necháme... Jo, dobrý. Tohle taky potom musím nějak upravit, protože se mi tady nějak nevleze tohle. A tady... Jo, kde to je? Počkat, tady to jsem to někde měl. Tady někde... Nevím přesně kde. Jo. Tak tady jsem zjistil, že to vlastně mít nemůžu, protože tady to je zasraná voda. A já to prostě přesto nějak nemůžu táhnout, takže... Už by konečně bylo fajn, kdyby vývojáři konečně přidali něco na úpravu terénu. Takže toto je fakt, ty vole, to je voprus. No, to zatím odstraním, to není potřeba. Ale to tady vypadá, tak robůci si to docela jedou po svém. Takže tady to je dobré. Tady mám koleje. Koleje se budou hodit. Tak, konstrukční robot. Tady, jak můžete vidět, tak... teďka jich máme docela dost. Tady, když se to nastavím. Tak máme docela dost i těch modrých, takže můžeme dát nějaký výzkum. Já bych zkusil udělat i toto. No, to zatím nějak jakože řešit asi, ale... Já bych chtěl automatizaci trojku, protože tam máme tu montovnu a... To je lepší přece jenom. Že tam necháme takhle. A začneme teda pomaličku stavět, ale já musím vymyslet, odkud to povede. Odkud to pojede, protože... Teďka já fakt si musím rozhodnout. A pojede to asi až... Odsaď by to chtělo jet, ale tady to je zase hrozně velký ložisko a... Ty vado, já nevím. Jsou všude právě ty parchanti, já to já nějak... Co je tohle? No, kdo ví. Takže to by asi nebylo zrovna nejlepší, ale... Tady by to bylo fajn, protože bych to mohl přivádět i odsaď, i odsaď. Já to stejně asi budu jenom tady těžit a bude se to nakládat do toho vlaku, takže... do prdele. Takže by to mohlo docela jít. No, uvidíme. Zatím tady jenom dojdu a půjdu to zkontrolovat, jak to zhruba vypadá, protože mě to docela zajímá a uděláme si tady ty balíčky. Jo, já ještě bych si docela potřeboval vzít nějaký tady ty čerpadla, že? Tak to by bylo docela dobrý, jak bych tam šel asi úplně zbytečně. Takže vezmu tohle čerpadlo, jen říkám, tady těch čerpadel je hrozně moc, ale těží to 0,1 za sekundu, jo, takže fakt strašně málo. Tady v některých to je, myslím, že ještě 27, 200, tady by to šlo ještě těžit, tady by to šlo těžit a to je všecko. Jako když je tady v tom tanku už jenom 1,8, tak to je trošku málo, ne? Dobře, tak to vytěžíme. To vytěžíme. A mám otázku, počkej, kde bylo to? Je byl takový maličký truhly a... Nebo truhly, čerpadla, myslím, jak se to nadávalo. Ale to někde bylo, tyjo, to bylo... Mám to už nebo nemám? Ještě nemám. Kde je problém? Takový mrňavý byly. Tady to asi nebude, ale... Že by tady, a to je blbost, ne?
No, byly tady takový mrňavý čerpadla. Možná jsem to měl v modu, ale to je blbost, protože to myslím, že jsem teda ještě nic modovaného neměl. To je kravina, abych to neměl, to musím mít někde, ne? Jo, tohle, je to malý čerpadlo. Já jsem si říkal, já jsem to někde viděl. Tak. Jo, tady jsem někdy dělal motory? Tady jsem dělal motory. No, ale došly motory. A tady pak můžu dělat ty elektrický, že jo? Jo. Nicméně to mě je k hovnu, protože nemám ten červený. Takže počkáte, já bych potřeboval. Tohle vezmu. Už tady se nechám mezi tím vyrábět, aspoň ty tři, nebo kolik můžeme mít. Protože docela by se to hodilo. Docela dost by se to hodilo. A já ho zase nemám, bože. Kolik na to potřebuju? Dva, dobré. Takže motory mám tady, toto a to já skládám sem. A pak se teda proto stavíme, protože zatím to je. V příštím díle určitě tohle budu dělávat, nebo ještě něco vymyslím, já ještě přesně něco budu dělat příště, ale chtěl bych dělat zase něco trošku jinačího. A myslím, že tohle je zase něco trošku jiného, protože přece jenom máme tady ty tankery a to jen tak nikdo v Let's Play nemá, že jo? Ale čekat, to si až prdel, ne? To je jako v lese. Děláš srandu. Proč to musí být v lese, pro boha? Tady vůto jsem nadal. Blbej generátor. Tady je, hele, tady to je. 90%, aha. Doufám, že tady toho bude trošku víc, ale jinak to je jako, se nemá smysl. 85, no. Dobře. Tady je to, hele. Tak, 94. Ale jo, to půjde. To půjde, ale bude to tak trošku složitější, jo. No, tak zatím to tady nějak jakože zkusíme rozestavět. Takže to hodíme tak, to hodíme tak, to hodíme. To hodíme sem, až tady nebude ten strom, který teď zavazí a ještě něco. Já by tady to být o něco víc, ale. Akorát to bude tady někde, ne? Tady, ale dole. Hajzlík jeden si myslím, že se schová. A ne, já ti nedám. Teda, ne, nedám. Skecám za kraviny. Já ti to nedaruju. Tak. Teď potřebuji to všechno navést do jedné. Takže hop, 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 hop. Tady bych to mohl vzít a vyměnit to takto. A chci, aby to všechno vedlo do těch barelů. Nebo barelů, do tady těch kanistrů. Nebo nádrží, nebo jestli tomu jak chcete. Tak. Hop. A ještě nějaký ty podzemní, jestli nemám. Mám, nebo nemám, nemám. To je blbé. Zatím děláme to takhle. A tady teda bych chtěl, aby někde zhruba byly ty koleje. Protože tady je to takový docela pěkný plácek a mohlo by to tady jít, takže. Takhle si dáme koleje. Takže vlak musí přijet a musí zastavit. To je asi základ, aby přijel a zastavil. A teďka si teda ukážeme, jak to vypadá v praxi. Počkat, tak. Tady tohle je co? To je zastávka Jouchyn, takže Jouchyn, pojď sem. Takže ten přijede, super. A teďka má teda tady ty tanky, které vypadají fakt pěkně. To by mohli přijat do hry. Jelikož to se mi fakt líbí a zase to je o něco lepší. Ta hra. No a tak sem dáme ještě jeden a tím pádem ono to, oni přijedou. Rychlost. Rail tanker. Jasně. Tak, teďka musím myslet, jak se to dělá, protože jsem s tím ještě nedělal a
Nemám ani páru. Vy asi vidíte úplný hovno na tom videu, ale tady to prostě nemám osvětlený. Tady to zatím tak nějak osvětluju, tady kolem těch hranic. Ale furt to není ještě perfektní, takže to mluvte. Já se teda snažím, ale tady mám poslední světlo a nějak ještě nebyl materiál, takže no, říkám, že to nedopadlo ještě to, nebo zatím to vypadá blbě, ale za chvilku by to mohlo už trošku jakože vypadat líp. Tak, tady dáme ty tři. Jo, a ještě bych si mohl udělat, jo, já mám sloupy, dobré. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Tak, teď to vezmu. A povedem to asi odsaď. Jakož to mi přijde asi jako nejlepší způsob. Že bych se mohl dát i dát tyhle, že? Sumka dáme tyhle. Že ty můžeme přece jenom vést na další vzdálenost a já jakož to ten, který dokáže nabourat i do stromu, který tam roste několik let, tak bych to neriskoval. Ačka, kde mám ty sloupy tady? Tak. Hop, a hotovo. Teďka teda jak to vypadá, tady to má 0,9, 0,9, 0,9, 1,2, no jako. Jako dobře, no teda. Takže. Musím myslet, jak se to dělá, protože já jsem s tím přece ještě předtím nedělal. Tak jo. Já jsem se pozakoval někam na YouTube nebo na něco. Takže tak to zkusím dát a uvidím, co to bude dělat. Že já zase nemám... Ježiši Kriste, já se na to vykašlu. Počkat, tak... Přesně nevím, jak to funguje, bože. A mělo by to nějak fungovat, já nevím jak. Já se do toho na příštího dílu kouknu a... Pak si to nějak ukážeme, jak na to. Životy, no tak to je pěkný, že to má životy, ale já bych potřeboval, aby to něco převezlo taky. Suroviny, no. Když bych to vzal z druhé strany. Tady to bere dobře. A já to zkusím. Ne, takhle to taky nepůjde. Tyhle, já fakt nevím. Já jsem fakt v hajzlu. A nemám ani páru, co s tím. Se musím kouknout na tu stránku, kde jsem to našel. A já si to tady utnu, protože už natáčím docela dlouho. Takže pokud se vám tohle video líbilo, jakože doufám, že jo, tak zanechte like a my se určitě uvidíme zase příště u téhle hry z tohohle let's play. No a děkuji, že jste se koukali. Po případě, pokud chcete vidět, kdy vyjdou další videa, tak jděte do popisku, kliknete na Facebook, který tam máme a přijďte se nás tam. Protože budete přesně vědět, kdy co vyjde a... Útok. Takže děkuji, že jste se koukali a příště zase. Čau, čau.